napsali jsme se na Tinderu a když jsme byli na prvním rande, tak bylo ze mě hrozně nervózní a bylo to hrozně roztomilý. Bylo to takové docela rychlé v tom smyslu, že jsme si v podstatě začali psát a hnedka první den jsme se domluvili, že bychom zašli ven do čajovny. No, tak ten asi nebude nás náznaky, tak jsem mu na prvním rande řekla, hele, jsi hrozně atraktivní. A potom o týden později jsem se ho zeptala, jestli se mnou nechce chodit. A on jakože, jo, jo, super. Hnedka jsem poznal, že je docela otevřená a v podstatě prostě byla taková dost přímočará, což se mi velice líbilo na ní. Myslím si, že jsem šla hodně podle instinktu. Že jsem si říkala, že tak jako je to hrozně hodný kluk a ještě k tomu je hrozně pěkný. Já jsem říkala, není co řešit. Když jsme byli na dovolené, na mě vytáhl ten vesník a jsem to vůbec nečekala. Jsem úplně nikdy ani nepřemýšlel o tom, že bych jí nepožádal. Když jsem s ním, tak mám hrozně hezký pocit klidu, který jsem vlastně do té doby ani nezažila. Tell me that you and I have a chance. Oh, tell me it's over.
I used to.